first. Ahoj všichni, já jsem Vicky Tumová a dneska mě napadlo, ani nevím proč, takovej hnusný slime. Korona slime. Takže nejdřív si připravíme krásný čistý sliz, jako byl krásný čistý svět bez koronaviru. Takže nalijeme si bílý pidlo. Takhle. Já tam budu dávat tolik, ať není moc velký. A potom to zelím aktivátorem. Vždycky tam dávám postupně, ať ho nikdy nepřeaktivuju. Potom pomalu míchám, až mi z toho vznikne sliz. A krásný čistý sliz už máme skoro hotový. Takže sliz si dáme do misky a uděláme v ní krásný čistý svět. Slizy se zvukem a světelnými efekty! Tyhle slizy mají skvělou konzistenci! Natahuj je a tvaruj! Nechutné! Vlož do slimy kuličku a ona se rozbliká a začne vydávat zvuky! To tu ještě nebylo! Slimy! A nyní nová série! Takže sliz si ozdobíme duhou, srdíčkem a kytičkama. A to je náš krásný čistý svět. Koronavir si představuju jako malý černý tečky, který lítají ve vzduchu. A nejmenší černý tečky jsem našla mák. A teďka těma virama zničíme náš krásný svět. Uděláme korona slime. Myslím, že se mi korona sliz poved, tak si radši vemu ochranné pomůcky. I když je můj korona slime pěkně hnusnej, nezapomeňte dát like a odběr, noste roušky a mějte se fajn.